Lásky jogín Marvel Green. Povídka z jiné dimenze, kterou napsal spisovatel Petr Matějček. Rodiče mu dali jméno Marvel, jako křestní. Příjmením byl Green, takže se jmenoval Marvel Zelený. Ač to rodiče mysleli dobře, pro Marvela to byla pohroma. Celé dětství se mu děcka smála. Užil si spoustu ústrků se svým jménem. Otec mu vysvětlil, že ho tak pojmenovali, protože cítí, že bude stvořen pro velké věci. Že se stane superhrdinou. Marvel se tomu musel smát. Ani nevěděl, jestli to otec a matka mysleli vážně, anebo zda to bylo míněno v legraci, protože oba byli velmi tlustí a život brali s neskutečným humorem. Byli to srdeční lidé s pořádnou nadváhou, kteří nikam nespěchali. A Marvel byl přesně jako oni. Již jako malý hoch rychle stloustl, a nadváhu si udržoval prakticky pořád. Nevadilo mu to. Žil svůj pomalý, poklidný život, od jídla k jídlu a mezi tím rád jen tak bezcílně lelkoval, povaloval se, odpočíval, zdřímnul si a nebo si četl. Stal se z něj srdeční tlouštík a tak, i když se mu celá třída smála, neurazil se, a smál se s nimi. Byl to dobrák od kosti. Učil se tak akorát a když skončil všechny školy, nastal čas, aby si vybral zaměstnání. No, hochu, co s tebou? Něco musíš dělat, pravil mu otec. Vybereme ti nějaké poklidné zaměstnání a někde nastoupíš. Marvel? Na to jenom lhostejně pokrčil rameny, srdečně se usmál a natlačil si do pusy půlku bagety. Celou ji potěšeně rozkousal a pak si natlačil do pusy druhou půlku a byl šťastný. Před nástupem do práce ho to však neuchránilo. Otec pracoval v bance na poklidném místě a stejně teplé a poklidné místečko zařídil i Marvelovi. A tak Marvel chodil do práce a jeho poklidný, pomalý život, vyplněný pohodou a jídlem, vesele pokračoval. Ale pak to přišlo. Marvel si našel přítelkyni, plnoštíhlou blondýnu s modrýma očima. A ta mu začala život otáčet doslova na ruby. Ač byla pěkně buclatá, byla plná energie a pořád by něco podnikala. A tak Marvel, pokud si chtěl udržet její lásku, jí následoval po mnoha party akcích a kinech a divadlech a koncertech a galeriích a kavárnách a hospůdkách a vinárničkách. Prostě začal žít zcela jiný život než doposud. Po konci pracovní doby na něj Margaret, tak se jeho přítelkyně jmenovala, už čekala a společně táhli za zábavou. Marvel to bral s pohodou sobě vlastní. Všude se hned scháněl po jídle a když se natláskal, byl spokojený. A protože to Margaret brzy začalo vadit, tak ho opustila. A do toho přišla další rána. Vyhodili Marvela z práce. A důvod? Protože pořád jen seděl, spal se, nebyl aktivní, byl, dalo by se říci, líný. Práce se mu kupila a museli ji za něj vyřizovat kolegové. Jeho otec nad tím spráskle ruce. Proboha Marveli, já ti seženu nejlehčí práci na světě, kde skoro nic nemusíš dělat. A ty si ani tenhle easy job neudržíš. Co s tebou bude? Co budeš dělat? Čím se budeš živit?
Marvel se na tato slova jenom usmál a natlačil si do pusy půl bagety. Potěšeně ji rozkousal a pak si natlačil do pusy druhou půlku. A byl šťastný. Rodiče viděli, že s Marvelem nic nezmůžou, a tak se Marvel válel doma, bral podporu od státu, nechal se živit a zářil spokojeností a blahem. Všichni ho odsoudili do role flákače a netáhla, ale to bylo Marvelovi jedno, protože věděl svoje. Spal se a válel se, hodně četl a s oblibou koukal na YouTube. A na YouTube jednou narazil na přednášku jednoho mudrce. V té přednášce zaznělo. Zde, v této zvláštní joze, není třeba nejmenšího úsilí nebo námahy. Stav jogína, který je orientován láskou, je prostá bezúsilnost. Zatímco jogini jiných směrů musí vždycky vyvinovat jisté úsilí k introverzi, to jest k pohledu do nitra, Bhakta nemusí dělat nic, a taky nedělá, jen klidně dovolí, aby jeho láska k božskému principu bytí vědomí a blaženosti pronikla v něm co nejhlouběji. To je všechno. Bhakti jogin se po celý čas stále a stále vnitřně s porozuměním usmívá na své božské soucno ve svém duchovním srdci, které, jak ví, existuje a žije v pozadí všech myšlenek. Přátelé, zkuste si sami tento krásný cvik. Ještě dřív, než se vám stane každodenním zvykem, ještě daleko dřív poznáte, vlastně shledáte s radostí, že druhý, hluboký vnitřní pól vaší existence se k vám jaksi sám od sebe přibližuje. To je ono, zajásal Marvel. To jsem přesně já. To chci dělat. To bude můj život. A hned šel za otcem a sdělil mu: Táto, neboj se ničeho, už mám práci. Budu bhakti jogínem. Otec na to sprásknul ruce, ale protože věděl, že stejně s Marvelem nic nezmůže, podpořil ho v tom. A Marvel se s nadšením vrátil do pokoje, usedl do křesla, otevřel si brambůrky, začal je chroupat a na mysl se mu vydrala myšlenka. Tak fajn, jsem teď bhakti jogín. Ale co dál? Jak to ten mudrc říkal? Nemám dělat nic, jen zářit lásku. A tak Marvel ten večer jako obvykle nedělal nic, ale na rozdíl od jiných večerů snažil se zářit lásku. Po hodině ho to přestalo bavit. Sakra, to je k ničemu zářit si tady pro sebe. Já jdu zářit mezi lidi. A mezi lidma nebudu dělat nic, což dělá správný bhakti jogín, a budu zářit lásku tam. A tak se Marvel zvedl, což bylo při jeho lenosti obdivuhodné, a šel do jedné z kaváren, do které chodili z Margaret. Tam si sedl, objednal si 3 dortíky, kafe, do kterého nasypal téměř půl cukřenky, a jen tak seděl a spokojeně zářil lásku a myslel si přitom: Tak teď jsem pravý bhakti jogín, to se mi líbí. Tohle budu v životě dělat, to je prima zaměstnání. A po hodině ho přestalo bavit zářit a tak šel domů. A druhý den šel do jiné kavárny a zářil, další den do jiné, kde zářil, a tak to šlo po několik týdnů, dokud Marvelovi nedošly peníze. Otec mu totiž řekl: Marveli,
už tě nemohu podporovat. Musíš si najít práci. Musíš se víc snažit. Já mám práci, otče, usadil ho Marvel. Jsem bhakti jogín. Otec na to zakroutil hlavou a protože měl dobré srdce a bral život s humorem, tak si šel raději dát dolů s manželkou panáka, aby se nemusel koukat, jak tupého a líného má syna. A osud opět zasáhl. Marvel se náhodou dostal k další přednášce mudrce, který se mu před časem tak líbil. A jeho další moudrost mu opět změnila život. Nejúžasnějším pak důsledkem lásky k Bohu je, že láskou k Bohu zrůstá láska k lidem. V důsledku toho lidé vás budou mít rádi a ani nebudou vědět proč. To poznáte brzy. Z vlastní zkušenosti je to zákon vesmírné lásky, který ještě nikdy nesklamal. Láska však znamená i úplnou oddanost a odevzdanost. Přenechání osudu člověka vyšší síle. Není třeba se zříkat vnějších věcí, ale nelpět na nich, to je to, čili vymazávat ego nelpěním. A to jde nejlíp a nejrychleji právě láskou. Mysticko-jogicky to znamená pohroužit mysl v lásce do království nebeského, čili jak říkají Indové do Atmana, v samotném srdci člověka, tak, aby představa sobeckého ega zanikla, pokud možno už nepovstala. Láska je nevyčerpatelná, právě tak, jako pravda sama. Její pramen je božský, nekonečný a nepomíjivý. Milujete-li ať člověka či Boha, tryská znovu a znovu z vašeho duchovního srdce a zaplavuje vás svojí milostí, sladkostí, životností, silou a blahem tak dlouho, dokud ve vás žije poslední paprsek. Láskou k Bohu se otevírají všechny průduchy k němu, a to daleko mocněji a přirozeněji než jakýmkoliv intelektuálním pochopením. Milujte člověka a vaše láska bude dřív nebo později opětována. Milujte Boha a Bůh vás přímo zaplaví láskou. Vodopády lásky, někdy až neúměrně závratnými vlnami štěstí, míru a spokojenosti. Dostaví-li se k vám znenadání, pocit hluboké náklonnosti, lásky nebo opravdového hlubokého přátelství ke komukoliv. Nikdy si ho nenechávejte pro sebe, přátelé. To znamená, že jste byl vybrán silou, vyšší silou, jako nástroj a posel lásky. Proto ji rozdávejte lidem. Rozdávejte i zvířatům a i věcem, a Bůh vás zahrne láskou. Dávejte stále víc a víc.
čím víc ji rozdáte, tím větší bude váš příjem. Božský zdroj lásky je doopravdy nekonečný a doopravdy nevyčerpatelný a tryská věčně, dokud jej sami v sobě záměrně nebo omylem nezastavíte. To je ono, zajásal Marvel. Více lásky, více práce. Musím se přeci více snažit, jak říkal otec. A hned vyrazil do parku, aby tam vyzářil co nejvíc lásky. Na vysedávání po kavárnách už totiž neměl peníze, a tak zářil na lavičkách v parcích. A pak to přišlo. Protože byl Marvel srdečný a opravdu z něj šlo dobro, lidé si rádi sedali na lavičky do jeho blízkosti. Několik z nich si zvyklo na čas, kdy Marvel přicházel zářit, a přicházeli také. A tak společně jen tak posedávali, a protože už se znali od pohledu, začali se zdravit a později i zapředli řeč. A Marvel jim mezi řečí vysvětloval, co dělá. Vysvětloval, že je Bhakti jogín a vysvětloval, co že to vlastně Bhakti yoga neboli yoga lásky vlastně je. A těm pár lidem na lavičkách se to líbilo. A tak se rozhodli, že také budou Bhakti jogíni. A tak přicházeli každý den do parku a zářili společně s Marvelem. A jejich energie lásky, dobra, srdečnosti a pohody přitahovala do parku další lidi. A ti se zastavovali, rádi pobyli a Bhakti jogíni jim vysvětlovali, co dělají a co je to Bhakti yoga. Mnohým kolem jdoucím se to zalíbilo tak, že začali přicházet do parku také a společně s Bhakti jogíny zářili a z mnohých z nich se stali další Bhakti jogíni. A jejich energie lásky, dobrá srdečnosti a pohody přitahovala do parku další lidi. A ti se zastavovali, rádi pobyli a Bhakti jogíni jim vysvětlovali, co dělají a co je to Bhakti yoga. A dalším kolem jdoucím se to zalíbilo tak, že začali přicházet do parku také a společně s Bhakti jogíny zářili a z mnohých z nich se stali další Bhakti jogíni. A jejich energie lásky, dobra, srdečnosti a pohody přitahovala do parku další lidi a ti se zastavovali, rádi pobyli a Bhakti jogíni jim vysvětlovali, co dělají a co je to Bhakti yoga. A mnohým kolem jdoucím se to zalíbilo tak, že začali přicházet do parku také a společně s Bhakti jogíny zářili a z mnohých z nich se stali další Bhakti jogíni. A jejich energie lásky, dobrá srdečnosti a pohody přitahovala do parku další lidi. A ti se zastavovali, rádi pobyli a Bhakti jogíni vysvětlovali, co dělají a co je to Bhakti yoga. A mnohým kolem jdoucím se to zalíbilo tak, že začali přicházet do parku také a společně s mnoha Bhakti jogíny pak zářili a z mnohých z nich se stali další Bhakti jogíni. A tak to šlo pořád dokola. Lidé se přitahovali jako magnety a energie dobra a lásky se šířila, až brzy naplnila celé město New York. Lidé si povídali o józe lásky a ta tak získávala další příznivce. Počaly vznikat kurzy a centra po celé Americe. Z Marvela Greena se stal velký guru a příznivci Bhakti yogi mu začali platit velké peníze za společné záření, protože se mu chtěli nějak odvděčit. Z Marvela Greena se tak stal velmi, velmi bohatý člověk a celebrita. Začal vystupovat v médiích a popisovat, co je to Bhakti yoga. Všude měl díky své srdečnosti velký úspěch a yoga lásky se stala obrovským šlágrem. A z Ameriky se tato módní vlna rozšířila do celého světa. Do Jižní Ameriky, afrických států, do Evropy a také do Asie. Což nebylo překvapivé, protože vyzařování lásky vytváří univerzální energii, které rozumí každý člověk. A čím více lidí sdílí, tím větší je to síla. A tak láska skrze Bhakti jogu dobila svět. A bylo to dobře,
Naše planeta Země pak zářila do celého vesmíru a byla radost na ní žít. A na počátku všeho byl tlouštík Marvel Green, který se prostě rozhodl nepotlačovat svoji přirozenost, nenechal se zlomit uspěchaností doby, pravidly mamonu a matérie a věřil tomu, k čemu ho Bůh povolal. A jeho úkolem bylo rozšířit mezi lidi jógu lásky. A Marvelovi se to povedlo na výbornou. Thank you.